V neděli 23. září zajížděli ostrovští fotbalisté do Hostouně, odkud si přivezli krutou porážku 7-1. O týden později bohužel ztratili body i na domácím hřišti. Papírově silnějším soupeřem byl Ostrov, ale Rakovník přijel s jasným cílem zvítězit a připsat si první 3 body. Od úvodního hvizdu byli hosté aktivnější. První šanci využili hned v 7. minutě, kde byl nařízen trestný kop. Ostrovský gólman sice míč vyrazil před sebe, soupeř však dorážkou otevřel skóre zápasu. Další šance rakovnických hráčů přišla ve 12. minutě. Matoušek zachránil další gól na brankové čáře. Ostrov byl zaskočen aktivitou hostů, přesto se ve 20. minutě dostal k míči Ondra Níber. Ve vápně obešel rakovnického hráče, ale následně nedokázal využít příležitost. Ve 41. minutě přišla velká chyba domácí obrany. Soupeř dokázal využít situaci a zvýšil na 0-2. Před koncem prvního poločasu Ostrov nevyužil 100% šanci, kdy Tolar sám v malém vápně nedokázal vstřelit důležitou branku, která by domácím určitě pomohla do druhého poločasu. Do druhé půle stoupili domácí lépe. Ve 47. minutě se dostal do šance Níber. Nedokázal však na dvakrát prostřelit brankáře. V 61. minutě se snažil hlavou zakončit Voráček, bohužel střela šla přímo do brankáře. O 2 minuty později přišel další velký tlak ve velkém vápně soupeře, opět bez střelené branky do sítě hostů. Gól nakonec padl v 77. minutě, po rohovém kopu snížil na 1-2 hlavou Voráček. V 80. minutě chyboval Sito, který nesmyslně fauloval a z následné penalty rozhodl soupeř o utkání. FK Ostrov prohrál 1-3 a v tabulce divize klesl na 8. místo se ztrátou 6 bodů na první TJ Sokol Houstoň.